Nazdar lidi, vítám vás u nového dílu mýho single player let's play. Jestli jsem tam na začátku nechal teď, tak se asi zabiju. Doufejme, že si na to opravdu vzpomenu, když si budu přehrávat tady tu pasáž. To je jako upomínka pro mě samotného. Takže jak jsem říkal někdy na konci minulého dílu, nebo někde v průběhu, dneska se stěhujeme pryč z naší krásné plesnivní díry. A jak jsem možná taky říkal, nebo taky ne, tak jsem si dotěžil trochu kamenního. Taky jsem si došel tady pro cukrovou třtinu. Mimochodem, tady jsem těžil to kamení. Byl to jen takový zbytek toho mýho krumpáče železního. A myslím si, že je ještě dobrý nápad si nadělat trochu obilí, než se někam vyrazím, protože hub nemám nějak moc super extra, takže si naděláme aspoň chlebíky. Když samozřejmě na pár polívek nám to určitě dá. Když ty houbové polívky nejsou až tak úžasný, vzhledem k tomu, že se nedají stekovat, já tady jednu mám teda. A to, že se nedají stekovat, je docela zklamání a je to dost omezující. Takže já tady z toho asi sežeru teďka někdy v průběhu na začátku. A aby jsme měli místo a hodím tam místo toho chleby. Kterých budu mít, doufám, víc než dost. Zhodl jsem se, zpracoval jsem na to půlku kostí, pokud nevíte, jak se dělá půlka systému, prostě jsem přišel takhle do bedny a když na něco pravým kliknete, tak to vezme přesně polovinu. Takže to jsem udělal s kostma, zbylo mi tam 8. Možná jsem přibral něco víc. A tak koukám, tak nám to dá ještě na kolik? No, ještě pár vysázení to asi bude. A potom se vrhneme v nějaký ten náš hrádek. Řekl bych. Mě tak napadlo, že by jsem to vlastně mohl udělat i ze stoneů nebo z těch smooth stone bricků, ale nechci tady dělat střih. No, ještě uvidím. Uvidím, jak to dopadne. Třeba se mi zachce. Nadělat si nějaký ty smooth stone bricky, aby jsme se mohli vrhnout stavní našeho domečku. Takže dejte mi teď chviličku. Tak jo, omlouvám se za kratší střih. Jak jsem říkal, s těma smoothstone brickama fakt nevím. Já si tady ještě uložím uhlí, aby ho netahl při sobě. A semínka si můžeme taky uložit. Rozhodl jsem se, proč tady mám sugar caney? Rozhodl jsem se udělat si mapu. Pokud někdo nevíte, jak se dělá mapa, tak nyní zbystřete. Jo, že já tady mám železa. To je jednoduchý, potřebujete nejprv kompas. Pokud nevíte, jak se dělá kompas, tak pořád dávejte pozor. Jsem se nemohl strefit. Když máte kompas, je to docela dobrá věc, ukazuje vám to cestu ke spawnu. V dungeonech je to v podstatě docela na prd, ale já ty kompasy stejně nepoužívám, stejně jako hodiny. Já radši ten kompas zpracuju tady na mapku, který potřebujeme. Papír, který si dělá sugarcane. Ups, co to dělám? Takhle jednoduše si vytvoříme krásnou mapu. Teď se na ní podívám. Dívám se na ní tak, že prostě zamířím, jako bych se chtěl podívat pod sebe. Na svoje neviditelné nohy. A je to trošku, ta mapa má tu nevýhodu, že je to strašně malý měřítko, takže tam v podstatě není nic vidět, když tam uděláte věž jenom takhle jeden blok, tak to na té mapě snad ani není vidět, tuším, že. Ale pokud jste si tu mapu vycraftili takhle někde, kde to chcete, tak potom stačí vědět, která mapa je která, když jich máte potom víc. A vědět, že to vaše království je tady uprostřed. Já jsem si tu mapu udělal jenom proto, že se sem bude muset vrátit kvůli téhle truhle. A možná si pak po cestě budeme muset udělat mapu druhou. Takže já si sebou určitě vezmu nějaký cobblestone.
na ten smoothstone asi kašlu. Polívku tady zatím nechám a si udělám chlebíček. 4 by mohly stačit na cestu. Tak koukáme, jestli tu polívku možná stejně ještě vezmu a chci si udělat diamantový meč. Meč se podle mě totiž moc a moc hodí. A potom si budeme muset určitě udělat lopatu a pak nám zbyde na další meč. To je paráda, takže já si můžu udělat ještě aspoň třeba kalhoty a boty, ať nechodíme pořád takhle. No, paráda. Doufám, že to nebude nějaká super dlouhá cesta, jak jsem říkal. Možná si budu muset dělat další kompas, takže si radši vezmeme nějaký železo ještě na nástroje, samozřejmě předpokládám, že možná dojdou. A sekera by se mohla hodit, i když dřevo koukám máme. A doufám, že neumřem, to by bylo nemilé. Trošku koulu, já si budu asi cestu značit svíčkama, to je podle mě dobrý orientační bod, vzhledem k tomu, že svíčky jsem si kolem ani nějak ani moc nerozmišťoval. Vlnu nemám, takže nevím, jestli je dobrý nápad brát si odsaď postel. Asi jo, já vlastně nevím ani kde mám spawn. No, paráda je noc, takže se rovnou vyspíme. Ukázal jsem, bychom se potom mohli vrátit v 1.9, pokud nebudu dělat nový svět. A udělat si tady z toho exp farmu. Takže bych se tam vždycky jenom postavil, udělal bych si, já nevím, za hodinu 20 levelů. Maso bych mohl dávat pro vlky, který třeba v budoucnosti snad najdeme. A nebo bych ho prostě vyházel někde do lávového jezírka. To je taky zatím, myslím si, že úplně, ale úplně ve hvězdách. Takže to tak vidím, tak to je asi všechno, co si sebou zatím budeme brát. Možná bychom si mohli vzít dvě truhly, aby jsme zase neběhali s v podstatě plným inventářem. Zpátky houbovou polívku si nakonec vezmu. A to je podle mě všechno, co zatím potřebujeme. Takže se teď vypravíme na povrch. Teď mě nenapadá, kterým směrem půjdeme. Já se tam porozhlídnu z té mapy. To vypadá, že to bude asi nejlepší tamhle, vzhledem k tomu, že je tam pevnina a mně se nechce nějak moc extra plavat. Vzhledem k tomu, jak je to zdlouhavý proces a že jsem si neudělal loďku. To tady trošku obejdem. A fuj. Jsem se lek, co to je, a ona je ten zomčí. Jo, tak to nevypadá moc dobře, tahle strana je úplně, ale úplně mrtvá. Tady nám Enderman ukradl strom, parádička. No, jasně to víš, že jo, Milko. Tak, tam už jsme byli, jak jde. Fuj, ty krávy mě docela straší, jak dělají ty zvuky přichození. Červené houby. To je docela, těch je málo, takže, hele ho, chlapce. On ke mně jde? Ne, parádička. Švu. Do nohy. Ha. Paráda. Tak. Tady se bereme. Krásný drop. Ještě straší ovce, ježišmarja. Jestli nám něco přiběhne, tak tady asi spadnu ze židle. No, to je parádička, takhle já jen obejdu ten svůj ostrov a mám věcí. Tak se možná vydáme tudyma. Vzhledem k tomu, že je to momentálně nejblíž a... Ale je tam bažina. Fojky. Se teď kouknu. Mně se nezdá, že bych měl. No to snad ne. Mám render distance na far. Zdá se mi, že je tam ta mlha nějak blízko. Asi jsem nějaký moc zvyklý na luxus. Wow. Máme clay. Ale... Jsem fanda. Fanda cihel. Všem se mi zdá, že cihlové bloky jsou moc a moc drahý a navíc se potom dlouho kopou. Do toho se mi moc nechce. Šmarja! Tady nikde nic není, to je ale úplně na nic. Tady jeden velký ostrov, v celku velký a potom všude, ale všude. Jestli jsem se tady narodil, tak to je na prd. Vidím to tak, že tady máme zombíčka.
Takový zatočená jeskyně. Omlouvám se, jestli teď nic nevidíte, ale je tady creeper. Takže vás to nemusí zajímat. A plánoval explodovat. Bohužel jsem moc dobrý na něj, chudáčka. Kašlu na to, nic tady nechci. Teď není minovací díl. Doufám, že tam chodí nějaký zvíře. Jo. Blbá ovce, víš, jak mě straší. Tak já si tady vezmu mapu, koukám, že už máme 10 minut videa zabitejch. Ještě bych mohl sprintovat, že jo. To je jaký nápad. Mě napadlo brzo. Tak jo, ona se ta mapa akorát teď trochu zkroutí. Hop, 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 hop. Tak. To vlastně běžíme. Jo, zpátky k naší slavné díře, která je dokonce vidět na mapě. Evidentně. Já myslím, že bych ten hrad mohl dokonce postavit tady pro přístupnost a tady to bych mohl spálit. Nebo skopat, to je taky možnost. No, a tím jsem nepřemýšlel. No, parádička. Ale mně se zase nechce žít v bažině, já totiž nevím, jestli jsem to někdy říkal, ale bažiny nemám nějak moc extra rád. I když se tady rozlínu, tak tady je plocha, jako prase. Což je docela dobrý. Ježíš Maria, to jsem to tady nevychtal, všechno je. Jej, to jsem ale hříšník. A tak co? Co je? To je toho. Já tady si seberem houbičky. Ježíš Maria. Tady jsem to nedokoupil taky. Tak jo. Doufám, že ty stromy zatím opadají. Vidíš, nám tady vznikne nějaký větší prostor. A Bože, to kvéčko mě jednou zabije. Tak jo, myslím si, že jsem si mohl možná naplánovat ten domeček trochu, ale tak co, budeme improvizovat, snad to nedopadne nějak hrozně, abych to musel celý skutávat úplně dolů. Tuším, že jsem říkal, že chci nějaký hradovej věc. Já jsem si tu postel nakonec nevzal, jsem celý. Já. To je jedno, takže se budeme vracet do jeskyně asi. Vidím to, tohle bude nejspíš věž. Taková menší. Padní. Menší, ona bude docela veliká, když tak koukám. Nějaký kostlivec. Ups, to jsem nechtěl. On bude, předpokládám, tady, že jo. No, fešáku. Ty jsi mi umřel. Tak jo, takže mapa nám byla v podstatě k prdu. Jenom jsme zjistili, že kolem sebe nemáme vůbec nic, což se dalo zjistit pouhým porozhlédnutím. Ach jo, sežru polívku. Takže ještě jsem nějak mohl vymyslet, jako kudy se bude chodit do té věže. Dejme tomu tudy. Tak, to bude jedna věž, a tady odsaď potáhnu hradbu, zatím 4, tak dáme 5, necháme si, to bude jakovej hrad s velice malými dveřmi, jsem řekl, že to bude hradová stavba, ne, že to bude hrad, to je taky pravda, tak, teď tady zvednu hradby. No, to se asi domyslí až potom. Teda povyskáču. Kolik jsem to měl? Pro Kristapána. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. O, ty se mi tady pleteš strome. To je ale smůla pro tebe. Ti musím zabít. Ale ne, mám jedno dřevo navíc, tak ho zpracujem. Ať nám nedělá bordel v inventáři, teda nepořádek. Raz, dva, tři, čtyři, pět. No, tak to ještě jeden musím přistavit. Au! Jsem teda narazil krutě. Tohle je teda pátý, když to tak vezmu. Teda to doufám. Raz, dva, tři, tři, pět. Ježišmarja, neumím počítat už. OK, a teď. Už to vidím. Už to chápu. Teda aspoň doufám. Ano, tak, blbej strom.
Lete se mi. Mimochodem, pokud nejste fandové stavění, tak myslím, že si teď na pár dílů asi můžete oddechnout od mýho let's play. Samozřejmě nebudu to asi stavět celý, ups, a nebudu to celý natáčet. To myslím, že by byl mor nejen pro mě, ale i pro vás. Vzhledem k tomu, že to musí být chvílema občas, teda chvílema opravdu strašná nuda, protože tady mám sapling. Vzhledem k tomu, že já jsem profesionální stavitel, tak není možné, aby se mi v podstatě něco stalo při stavbě. Leda nějaký hard faily, což myslím, že občas stojí za to, ale jinak ani ne. Tak jo, jak tak na to koukám. Tak to ještě protáhneme. Myslím si, že tohle by mohl být takový náš plac. A teď tam nějak vymyslet budovu, já myslím, že to prostě udělám. Tak, paráda, odsaď začíná budova. Odsaď začíná budova a si skáču semhle. No, teď jsem samozřejmě nepočítal a nevím, jak je to dlouhý. Takhle to vychází. Ups, k tomu jsem nechtěl. Takhle to vychází. K tomu. Tak, parádička. Krásně jsem to vypočítal a zachází nám sluníčko. Myslím, že barák nepotřebuje nějak velký. Já chci hlavně, aby byl více patrovej. Ups, to jsem taky nechtěl. No a tebe, Strome, jsem tady taky nechtěl. Hlavně, že je poznat, že ty seš zasazený a zasadil jsem tě tady sám. Ok, jdu se vyspat. Ne, chci se tady potýkat s nějakýma creeperama, který by mě bombardovali při stavbě. Ale dropnul kost. Tak to je parádička. Si doskáču do své vonavé postele. Hop, no. No, tak je hodný. Radši si vezmeme do ruky meč, přeci jenom spíme v jeskyni. A bůh ví, co se tady může stát. Teď ahonem. Šup, sprintuj, nemáme na to celý den. No, parádní zvuky. OK. A tady mám schody na blbou staranu. Co se dá dělat? Jsem nemohl počítat, že budu mít domeček tadyhle. Tak... Teď to potáhneme. Semka. Tak. A je to. A je to. A zatím, jak napadlo, v poslední době, ono už ta teda chvilka je, ale dost se rozjela haterská mánie proti cobblestoneovým budovám. Takže pokud se vám to nelíbí, tak se ještě tak, nevím, 10 dílů nedívejte, samozřejmě plánuju ten domeček zlepšovat. Ovšem, ze začátku cobblestone úplně geniálně stačí. A nejprve se budu muset věnovat pořádnému zabezpečení. O tom se pořádně, já nevím, udělám tady nějaký potoky a zatím si třeba uděláme mob trapku. Aby nám to například páni endermeni nevočorovali. A až potom se budu věnovat nějakému zkrášlování tohohle domu. Totiž já to tak vidím, že pro tenhle díl je to všechno. A já do příštího dílu... Wow. Samozřejmě budu těžit moc a moc a moc a moc a moc cobblestoneu. A zvýším stěny na nějakou úroveň, která by se mi líbila. Možná vevnitř přistavím jenom nějakou podlahu. Je teda Jojenku a nějaký patra, aby jsme to měli už rozdělený. A v příštím díle nejspíš budeme dělat jen takový kravinky, jako, teď nevím, jaký kravinky, no v každém případě
asi vykopáme v okna, pokusím se o nějaký ochoz, nějaký obranný mechanismus třeba i tady nahoře. Něco s pistolem, aby jsme asi mohli zvládnout, jen tak, že se na ně vyleje láva, nějaká blbost, jen tak z nudy. A teda ne z nudy, ale na okrasu. No a potom díl na to, pokud si na to vzpomenu, nebo pokud se mi bude extra chtít, tak samozřejmě plánuju ten vodní příkop tímto tak, že by to mohlo být kolem celé budovy i kolem hradeb vepředu. A tadyhle někde bude nějaká trapka, mob trapka. Tady se pěkně zabijou a tady mi takhle vyplave drop. Tam si slezu z domečku po žebříku a půjdu tam jen tak sbírat, kdyby tam náhodou něco připlavalo. A myslím, že by se to potom dalo propojit i s tím. No a to je hloupost. Myslel jsem, že by se to dalo propojit s tím spawnerem, ale zapomněl jsem na fakt, že musíte být alespoň 16 bloků blízko, jinak se vám nenarodí ani moucha. Takže to by bylo pro tenhle díl všechno. Co nás čeká do budoucnosti, nebo co jsme si naplánovali, tak to už víte, co jsem si naplánoval já, nezapomeňme. A já se s vámi pro tento díl loučím, doufám, že se vám líbil a uvidíme se příště. Ahoj, ahoj.